se jmenuji Anna a pracuji pro neziskovou organizaci Vzájemné soužití, která tady působí v Ostravě. A naším cílem je jakoby dostat více romských dětí do nesegregovaných základních škol. Poskytujeme takový, jak kdyby most mezi školou, školkou, dejme tomu, sociálním pracovníkem, učitelem, rodičem. 3 plus 2. 6. Ivanko, výborně. 0 plus 6. 6. U toho zápisu ten učitel to okamžitě pozná, z jakého prostředí to dítě přichází. A pokud se ukáže, že opravdu neumí, tak v té třídě, dejme tomu do půl roku, už se bude snažit mu ne ani pomoct, ale spíše ho už posílat na pedagogicko-psychologickou poradnu. Jo, a to dítě už je tím pádem úplně jakoby odsunuto na vedlejší kolej. Pokud jsou ty děti úspěšné v základní škole, tak mohou získat další dobré vzdělání. Pokud jsou na speciální škole, tak to vzdělání je svým způsobem, to další vzdělání je omezené. Znamená to tedy, že potom jsou jim otevřené jenom učňáky a to je otázka ještě, jestli všechny. Pokud se jim nepomůže vlastně hned od toho startu, od nástupu do první třídy, tak ty rozdíly jsou opravdu vidět. A ono se to ukáže hned v těch, pokud ne v první třídě, tak hned začátkem druhé třídy. Už je pro nich velký problém nové učivo. Už je toho na nich strašně moc a kolikrát se do té třetí třídy by vůbec nedostali. U nás máme velmi dobrou zkušenost s paní asistentkou. Její práce je opravdu, jak se říká, k nezaplacení. Vytváří takové pojítko mezi rodinou a školou. Je schopna zajistit to, co škola běžně už nezajišťuje, a je to věc kontaktu, je to věc komunikace a v konečném důsledku to vede k tomu, že rodiče začnou škole více věřit, zlepšují se podmínky v rodině a tím se vlastně i změní podmínky pro vzdělávání toho konkrétního žáka. V případě romských dětí je spolupráce s rodinou naprosto jako ničím nenahraditelná. Ty neziskovky tohle můžou zprostředkovat. A v tom je naděje romské komunity ve vzdělaných lidech, protože co Romové potřebují nejvíc, je emancipace. Emancipovat se vůči nám, ztratit ten pocit, že jsou něco horšího, protože řada z nich to má. A to je ještě mnohem důležitější, než řekněme, jak přisouvat do vyloučených komunit chleba a práci. Prostřednictvím EHP a norských fondů pomáhají Norsko, Island a Lichtenštejnsko v řadě evropských zemí posilovat roli občanské společnosti a snižovat sociální a ekonomické rozdíly. Česká republika z fondů získala 6 miliard korun. České nevládní organizace získaly část z nich prostřednictvím Fondu pro nestátní neziskové organizace, který společně spravují Nadace partnerství a Nadace rozvoje občanské společnosti. Podpořenými projekty, které se věnují sociálním tématům, životnímu prostředí, lidským právům nebo ohroženým dětem, oslovili 10 000 lidí. Na sociální inkluzi rozdělila Nadace rozvoje občanské společnosti mezi 32 projektů 31 milionů korun. No, jaké je to učit romské děti? Já si myslím, že normální. Jsme ta nejlepší škola. Stará. 15. Já tady pracuji od roku 90, takže já, kdyby se mi na škole nelíbilo, kdybych neviděla úspěchy, výsledky, tak tady nebudu. Férová škola je škola, která přistupuje spravedlivě ke všem dětem. Je to vlastně naše ocenění Ligy lidských práv, které garantuje kvalitu té školy. My jsme škola pro všechny, žádného žáka neodmítneme a vzděláváme ho podle jeho potřeb.
máme vyučování hodinu angličtina. Good morning, children. Good morning, teachers. Thank you very much. Good morning. Já nemohu říct, že by romské děti nebyly připraveny do školy, pokud navštěvují předškolní výchovu. To předškolní vzdělávání je velmi důležité pro všechny děti. Férová škola je škola, která umožňuje zažít pocit úspěchu všem dětem, bez rozdílu, bez toho, aniž by ty děti měly nějaký pocit selhání, nebo ty děti se cítí v té škole dobře a ví, že to, co dělají, je pro ně dobře. Děti pracují v týmech, kde v tom týmu si pomáhají. A ten učitel jenom chodí a v těch jednotlivých centrech pomáhá. A nebo radí, doporučí a tak dále. Děti jsou vedeny opravdu k samostatnosti. Velký národ je kladen na pedagoga. A ne každý pedagog chce věnovat ohromnou přípravu na vyučování a potom další energii přímo ve výuce. Takže ano, je to perfektní, ale ne všechny školy jsou tomu nakloněny. Já jsem Pavel, dělám s paní učitelkou matematiku, písanku, češtinu, diktát. Co tě na tom nejvíc baví? Číst. Tři slabiky. A v těch rodinách to mají většinou složitý, že je tam hodně dětí, málo prostoru a tak nějak to všechno probíhá chaoticky a v tomto případě je to takový poklidný čas, kdy vlastně tu hodinu a půl s tím dítětem intenzivně něco děláme. Most. Já mám z toho dobrý pocit, když vidím, že to dítě vnímá, že to bere kladně, pozitivně a že se na to těší. Prostě bych chtěla, aby prostě se víc matek zapojilo a víc dětí jakoby věřilo tomu, že člověk tísní rád pomáhá. Jo? A ty matky se musí vlastně taky přizpůsobit i těm dětem, aby prostě věděli, že ty děti to potřebují. Že jo, tomu životu, aby z nich něco taky bylo, aby se nepoplachovali venku, aby prostě nedělali to, co neměli. Těm dětem, když se pomůže teď, nebo v tom předškolním věku, a dobře se dají nastartovat ty děti, aby se naučili ty základní věci, i ty návyky, tak jsou schopni se učit dobře a musí vidět tu motivaci. Učím matiku, učím zeměpis a vzhledem k tomu, že ta hodina té matematiky mě poslední dobou prostě nebavila, takže jsem se snažil jakoby hledat způsob, jak to udělat víc zábavný, méně nudy a aby to ty děcka prostě líp brali. I am Isabel Mendoza. I come from Colombia. I work here in the project with geometry and movement. We are working with the subject of mathematics and how can we build geometrical forms with different parts of the body. To zásadní je to, že oni by řekli, že se neučí, že vlastně nic nedělali, že si jenom hráli a to si myslím, že jakoby u toho projektu to hlavní, že ta výuka nestojí na tom, aby se naučili matiku, ale stojí na tom, aby získali jakoby ty zkušenosti z toho, že pracují spolu. Ne všechno musí být ve škole totální nuda a jestli se u toho něco naučí z matematiky, tak je to super. The best thing from the project for me is that they can say, we don't like this activity. And they have the feeling that they are building their own education. They are feeling more involved in the process. They have less and less problems of working with different people in the classroom. And I am learning that there are some other needs that we tend not to see. And with these projects, we get to see them and we get to personalize what do they need and how can we really be there for them.
Určitě je řada žáků, který ta matika začala bavit, kteří se ptají, kdy přijede Izabel, co budeme dělat a zajímají se o ten den a těší se na něj. Já vidím, že nejenom ty Romové potřebují integrační jako aktivity, ve které oni budou se integrovat. Já si tím, že taky Češí děti taky potřebují nějakou pomoc s tím. Oni hodně se stydí a normálně jako já vidím, že tady se neučí, jak můžeme mluvit o emoci, nebo jak právě my se máme. A o tom nemluvíme. Protože já jsem Kolumbika a já hodně chyby dělám, jazykové chyby. Oni vždycky mi pomůžou. A to je výborný, protože potom oni se stydí míně. Protože vidí, že já vždycky se pletu a to je v pořádku. Here we are talking on inclusive education. It means to give any child, regardless of background, quality education. Ty stereotypy a předsudky mají jednu společnou vlastnost, že nejsou racionální. To jsou totiž předsudky založené na nějakém, řekněme, citovém ovlivnění člověka. Snažíme se, aby ty děti nebyly hned od startu při nástupu do první třídy přeřazeny na druhou kolej. Ta škola těm dětem umožňuje se rozvíjet do jejich maxima. Ve škole mají dostat šanci všechny děti. Každé dítě, když ho máme ve škole rádi, tak jdou řešit všechny problémy. Je potřeba nějakým způsobem motivovat, vést. A jestliže ty rodiny jako třeba ho odradí a stejně práci neseženeš a stejně o tebe nikde nikdo nestojí a stejně, rozumíte mě? To není žádná motivace. In order to succeed, you need some good examples. Protože až vyjdou školu a budou chtít být něčím, jdeme tomu policajtem, soudcem nebo advokátem. Být panem učitelem, být policistou, takže snažili jsme se jim stát pozitivními vzory. If you strive hard enough, you actually will succeed. You will become part of the society. Všechny ty děti jsou úplně stejné, všechny jsou srdečné, všechny vás chcou obejmout a všechny chcou něčím být, takže každé to dítě si prostě potřebuje šanci, ať je romské nebo neromské. Takže bez předsudků, racionálně a řešit konkrétní problémy. A jde to.